Marek Eliáš je v současné době bezesporu jedna z nepřehlednutelných postav naší biologie. A na Ostravské univerzitě založil skupinu, která se věnuje právě té problematice vývoje života a prvních hypotetických eukaryotických protist, tedy eukaryotických mikroorganismů. Ta jejich rozmanitost je opravdu ohromná a zejména velmi málo prostudovaná, takže to skýtá široké pole pro výzkum. Je tam opravdu obrovské množství zatím nepoznaných fenoménů, které lze prostě zkoumat díky moderním metodám, které se v posledních letech rozvíjejí. Takže v podstatě nabíráme lopatou velice zajímavé výsledky a úspěšně je můžeme publikovat a opravdu dozvídáme se mnohé nové a zajímavé o životě obecně, o fungování buněk, o fungování genomu a podobně. To není jednoduchá disciplína. A on v ní skutečně v mezinárodním světovém kontextu vyniká. Marek Eliáš je hrdý Slezan. Bylo poměrně jasné už po studiích a na začátku jeho kariéry, že bude úspěšný a dobrý vědec. A nesmírně si vážím toho, že nezůstal na pracovišti, kdyby měl tu práci určitě snazší, ať na Karlově univerzitě nebo na Akademii věd například, ale že přišel do Ostravy, kde to bylo nepoměrně horší, kde musel budovat celý tým a to si myslím, že je velmi obdivuhodné. Má vyvinutý velice silný cit pro nepravosti ve společnosti. No, myslím, že přímost, že mě takto asi i kolegové vidí, že jsem prostě přímý člověk, který často tím pádem řekne věci, které by možná ani neřekli a ne všichni to mají rádi. Já si ocením právě pro tu jeho bezprostřednost, nakažlivý optimismus a zářivý úsměv. Jak jsem říkal, geniální, velmi oceňuji jeho morální integritu a je naprosto nesnesitelný. No prostě mi to baví ta práce, proto to dělám. Zkrátka, Marek je krystalický člověk.